A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Hejma. S tebou to hned šije, Ondřej, takhle? To já pořád, no, já slyším kapelu, věď, a... Jo, ne, tak v tom věku je to obdivuhodný, že pořád, jako ještě... Je to takový stařecký třest, já te... jako, rozumíš, ale... Já jsem se chtěl zeptat, jestli o tom víš, musíš, že jsi pohybu. Musíš to prodat těma bokama, jako... No, ale ty seš, jsem koukal nedávno po nějaký generálce, víš? No tak samozřejmě, no, tak to víš, no, ne, jako... Ale jako... Není člověk zdravej, ale jenom špatně vyšetřený. To jedna, ne, ale ona to nebyla taková legrace. Nebyla, oni, no, oni ti vyndali srdce, tam ho opravovali a pak ti ho vrátili. Pak nejdřív tě musí rozříznout jako kachnu, jestli si někdy jed kachnu, jako jo. No, takový jed, to, ale už rozříznut to. Tyhle ty nůžky, jako jo. No. Pak to jako... Počkej, ty ses na to díval? Ne, to si tak představuje. No, znám to ze... Tak... Znáš to z té kachny, jako. Fotek, no. Fotek to znám. Pak to vyndají. To už za tebe žije někdo jiný, rozumíš? To už jako seš v nějaký galaxii. Ne, promiň, ale jak jsi k tomu došel? Jako ty jsi byl na vyšetření a zjistilo se, že seš... No ne, no tak manželka lékařka, že jo, tak přišlo taky ty kulatiny, myslím, že už to máš za sebou a to tě prostě pošlou na naštěstí nemám prohlídku, manželku lékařku, no. No. Pošlou tě prostě na prohlídku a teď říkají, no pane Hejma, jak s tímhle můžete vystupovat? Já říkám, teď mě nic není, já jsem úplně v pohodě. To je v pořádku. Jste asymptomatický. Nemáte příznaky. Aha. Rozumíš? To je takový blafák vlastně. No blafák, no ono tedyž, a pak tě začnou jakoby varovat a strašit trošinku. Jo, jo. Protože první etapa je, že to s tebou prostě švihne a za 10 vteřin se probereš. Aha. Krobot to dělá v tom okresním přeboru, v tom filmu, tam to krásně hraje. Tu, jmenuje se to synkopa. Se jmenuje no, synkopa. Se jmenuje synkopa. No ale jako rozumíš, že tě to chytí i na pohovce, jo, třeba teď, no, no. Tak to byla sranda, že jo. No, aby jsme tě dali dozadu a když asi, jsi, no. Když jsi v autě, rozumíš, no, tak můžou být, takže to jako není zas úplná legranda, to není. Ne, není jako... Není to legranda, takže člověk se k tomu musí nějak prostě postavit a... No, no ale srdce ti operovali. Jasně, jasně, jasně. Jo, to jsme neřekli, no. No, to je v podstatě to důležité. A napsal jsem o tom knihu Srdce zlomený. Tady srdce pro zlomený. Tebe. Srdce zlomený. No tak to je třetí, veď, ty jsi si dal do takového autobiografického psaní. A tohle je třetí. A ty tvoje vlasy, to je taky zajímavý příběh, člověče. No tak ty si tu choulostivou část kreješ tím kloboukem, ne, ale... Ne. Já si, hele, před 5 lety, já to mám nastudovaný, jsem tady byl, jo, tak se samozřejmě začal hned navážet jako do mýho účesu. Tak jsem si vzal klobouk, aby tě to nerozhodilo, ne, aby se prostě uklidnil. Jo, jako. Ale já vůbec nevěděl, prostě... že to je účes, jako. No, jo. Ty vole, Honzo, podíval ses někdy do zrcadla, ty? Jo. Jako, kdyby jsi vzal brejličky, tak jsou to pohádky ovčí babičky. No, ale dívá. Mohla by tě dabovat Bohdalova. Jo, rozumíš? To víš, že jo. No, samozřejmě. Ale jediný, co nemám za potřebu, honit si to vlasama nějak. Já nic nehoním, ty vole, jako. Ne, ale je to pěkný, já to krásně, obdivuju naopak. No. Ta barva by možná, kdyby si vzal henu nebo něco trošku. Ne. To bych vypadal že jako to bohlík, ty vole, to nechce. Ne. Ale jinak ty svým způsobem vypadáš furt stejně. No ty taky. Jo, ty taky. No tak já jsem schodil háro. Tak jo, no to já pamatuju. To je teda, já nevím, kdo z vás to pamatuje, ale to byla impozantní mánička. No, to já byl. Měl a k tomu měl já jsem se bál, pěšinku. Že by... Měl ještě mánička s pěšinkou. Těch nebylo moc. Jako. To vypadá, to že si mě s někým pleteš, ty vole. Ne, ty vole, jak mezi námi mě budeš povídat. A já mám fotky, ty vole, co děláš? Je to natočený. Já mám fotky, ty vole, kde bych vzal pěšinku. A s tebou musím mluvit jižansko-rozkrokersky. Podle mě máš teďko pěšinku taky teda. To jo, to ještě pe... Ouskou pěšinku, ale... to ještě pení lepky, to měl Heger.
Ne, ale tak já jsem si říkal, jestli přijde bez klobouku. Ne, pak to ne. Ne, já to navíc rozlišuju, jo. Jo? Prostě, když je muzika, tak je většinou klobouk, a když není muzika, tak není klobouk. No, tady taky dáme muziku. No, samozřejmě, ale až na závěry dáme. No. Takže do té doby jsi mohl být bez klobouku. Jak chce. Není ti vedro? Ne, dobrý je to. Dobrý je to. Jo. Ale... To se nosí proti vedru právě, víš, ty lampy šílený, ty, víš, jak mě to opaluje tam, ty. No, a ještě mě řekni, tak ty jsi vždycky hodně psal, že jo? Psal jsi do časáku. Tak. Taky jsi výborně, to ti nemůžu nikdy upřít, tlumočil ty filmy kdysi, to ti nezapomenu. Děkuju. Protože ty jsi uměl výborně anglicky. Do dneška umím výborně anglicky. A ty jsi je tlumočil, jo, nestrácí se to malinko? Ne, to je furt. Ne? Mm-hmm. A ty jsi měl ten dar, že jsi tlumočil tak, jak to bylo. Oni některý ty tlumočníci uhejbali v těch výrazích. Ano, ano. Hrome. No, hrome. Hrome. No, místo do prdele dělali hrome. Jasně, místo do prdele, no. No, ne, tak to ty jsi nikdy nedělal, takže my jsme měli rádi to tvé tlumočení. Možná tě to trošku obhroublo i v tom soukromém životě, nebo ne? Myslíš, ne, to ne, ne, ne. Já to byly samý intelektuální snímky, pokud si vzpomínám. No to jo, to je pravda. No. A ty patříš tý unikátní Hanspalský partě, že jo? Což částečně, vypadá, že tam je něco v zemi, nebo co. No. Ale už tam nebydlíš, vy? Ne, ne, tak já jsem vždycky bydl trošku jako pod to, já jsem pod baby, úplně technicky vzato, jako pod baba. Hanspalské nahoře, ale tak tam to bylo krásný, ty hospody, ty zahrady, a nějak to vyzývalo prostě k té muzice. A no, tam vzniklo těch kapel řada, že jo? Tyhle, to jich bylo, Tomáš. Ale ty to, ty vole, říkáš fakt všude, ale. Bluesberry, tohle to všecko, no. Ty říkáš to, ty vole, všude, víš to? I mámě jsem to říkával, no. I mámě? I mámě. Tak mi to ujelo občas, tak jako, ale ona to tak nebrala, no. To tak. Ty to nevadilo. Ne, ale že to máš tak v sobě. Takže to nešvar, je to nešvar, jako je to nešvar. Ne, je to vycpávka, lidi říkají jakoby, nebo tohle. Ne, to mě to tak nevadí. Já říkám vole, no, tak co? Ne, mě to nevadí. Ale... Jakoby vole prostě, sorry, ale... jako, že jo, a tyhle ty věci. No, ale teď mi řekni, tak tohle je třetí kniha. To je třetí díl. Prosím tě, to jsi měl tak bohatý život, že jsi napsal tři? No, ono se to rozjelo strašně. Vzpomeň si, když jsem tu byl minule. No. Tak jsem ti říkal, jak to začalo. Zrovna to začalo. Tehdy to zrovna začalo. Začalo, ano. A teď to zrovna skončilo, že jo. No. A mezi tím, já nevím, 7 let nebo něco, a to bylo furt něco. To bylo pořád. Jako těch 7 let? Já myslel, že to je za celý život, ty 3 knížky. Ne, to je třetí díl. Ten první díl byl tak jako 40, on se pak zkracuje, že jo. A ten je to pořád ten samý příběh, který začal před 45 lety. Hmm. A teď prostě tady nám vrcholí. Počkej, tam je taky o té holce, co jsi poznal, nebo jak se jmenovala? Tak to bylo jako, to byla romantika, jako on vzal. To já nevím, jestli to znáš, jako. Co myslíš, tu holku nebo tu romantiku? No, tu romantiku myslím, jako. Romantiku, já jsem mistr romantiky, co? Ty jo, ne, jo. Nic jiného nezajímá. Holky neříkali, ale... A ty jsi poznal nějaký holky, který měli se mnou romantiku? Ty asi nevíš, já to, jestli to tady vůbec můžu říkat, vy to vystřihnete. Jo, určitě. Tudle. Já myslím, že možná půjdeš pryč celé, ale mluv. A ty se chystáš na něco delšího, tak já ti naleju, jo? Na něco delšího. Nemyslíš si, že to bude, na co jsi zvyklý, dostaneš krauzinádu tady zdravou. To je, abys byl zdravý, ten na srdce dobrý, víš. LSD nebo něco tam... Ne, v tom není vůbec nic, to je opravdu čistý. Dáš si taky, nebo to? Jo, ty se bojíš, aby to nebyl nějaký kiks, jo. Tady. Tak já si dám s tebou, dáme si. Ale nečekej o to nic, jako to nejsou žádný tvoje chlasty. Tohle je opravdu zdravotní, tak na srdíčko, Ondřej, no, Tugo. To jsem měl leta nic tak bez alkoholu. Jezočky. No. Moc jezočky. No, já jsem nedávno točil v nějaký televizi a tam prostě byla jako jedna herečka. Začal si hezky teďko, no. Jmenuje se Jana Krauzová. Jo. A tak jsme vzpomínali, člověče. Jo, vy jste spolu vzpomínali. No, my jsme spolu vzpomínali. Na co jste vzpomínali? Já jsem s ní hrál totiž v divadle. To jí bylo asi 16. Jo, no, ona ani nevěděla, že je v divadle v té době, chudá. No, právě. Počkej. Já jí tak pak z té špíny vytáhnu. Honzo, ty vole. Honzo.
A víš co, jak já jsem ona byla... Jsi byl jeden ten z nich, co ona tam... byla strašně pěkná. Teda. Byla, no. Vždycky byla pěkná, ale to bylo jak v obrázek. Já vím, jako já. Florentinský galerie, ty vole. My jsme inklinovali k sobě. O tobě vůbec nebyla řeč. Nebyla, ne. Nebyla vůbec, o tobě nemluvila teda. V 16 o tobě nemluvila vůbec. No já ji poznal, když byla trošku starší, no. No, no, no. A odhalil prostě... jsem jí, co to je za divadlo, že? Tak to já nevím, že jo, samozřejmě, já jsem teda k ní vzlížel úplně jako... No to je v pořádku. Tomu to... A pak jsem jí pozval na koncert do Malostranské besedy. Jo, jako tady potom natáčení. Ona přišla s nějakýma obrázkama pod paží, bylo to neuvěřitelně romantický, jako jo. A teďko... Ale bylo jasný, ne tehda. Tehdy, dneska bych se divil, že bych šla na tvůj koncert. Jako. Ale víš co, v tuhle chvíli já jsem prostě uvědomil, že mezi náma asi nikdy nic nebude, víš, jako. Jsi si uvědomil. To jsem si uvědomil. Pochopil jsem, že nejsem její cílovka prostě, ani náhodou. Ale to pozdě, protože to už jsi pozval. Šla, ona šla a já jsem se takhle otočil a teď kouknu na bar a tam opravdu pěkná holka, jako jo. Mm. Tak jsem tam šel a žiju s ní 45 let už, s tou holkou. A tvoje Jana prostě byla u toho. Byla u toho. A na to jsme vzpomínali v té šatně, no jestli tohle není romantika, tak a jsem Janě říkal, že tady dneska budeš, ona nevěděla vůbec o koho jde, ale já jí to připomněl. Tý šatně to zahrála hezky, tý šatně to zahrála hezky. Ale tak to se vystřihne, přátelé, tohle, jo. To je, protože to by se bulvár popásal, ty určitě. Je. No a jinak ty seš vlastně takový znalec Ameriky, že jsi tam byl mockrát? Párkrát, jo, no. Ne párkrát. No jo, jasně. No kolikrát jsi tam byl? Já nevím, 7krát, no tak nějak. Třeba, no. Třeba. No tak nedělej machra, řekni, jsem znalec Ameriky. Jo, to je pravda, no. Já, no, trošinku, no. Ale jako, falešná skromnost se to jmenuje, falešná skromnost. No ne tak, protože jsi jazykově vybavený americký. Ano, ano. No a ty jsi teď spokojený, jsem koukal s Trumpem, ten ti vyhovuje. Ten mě baví, no. Ten ti vyhovuje, co ti říkají lidi v okolí, co takový ne, ty odpůrci Trumpa. To je prostě, to, o tom se nesmí moc mluvit, tak ano, to je... Počkej, o čem? No tak o tom Trumpovi, jako říkal o něm moc dobrých věcí, jo. To lidi to štve některý, ale já si zatím stojím, hele, já jsem, a to je právě přesně ta kniha, jo, to je přesně ta kniha. Já to psal a teď jsem neměl ten konec, jo, scházela pointa, prostě scházelo něco. Se schválně podívám, co jsi tam dal, teda. No ty vole, Protože to vykecáš, to nejde. Vlastně, jo, teď jo, už koukám nemůžeš, tady. Můžeš. No. Ale prostě přišlo zvolení Donalda Trumpa a mně se prostě ten svět rozsvítil, na jednoho zalilo slunce a já byl šťastný a věděl jsem prostě, že tuhle země kouli můžu předat dalším generacím v pořádku. A víš, proč já chci, abys to tady řekl takhle? Ty jsi taky vždycky měl rád Klauze, že on narazí ode mě. Já tady chci rád, nebo že my jsme přátelé, přestože politicky jsme na úplně jiných březích. Já si myslím, no. A to vůbec nechápu, jak můžeš mít rád Trumpa já a Klauze, ale co mám dělat? Seš můj kamarád, já to musím on snášet. On to dělá dobře, ty mu to divně u toho kdo vypadá. Kdo to dělá dobře? Ten Trump to dělá dobře. Kdo ti do prdele, člověče. Já věděl, ne? Já to věděl. Tak. Ale Ondřej, to si ale přece dáme výplet. Na co šahne dělá dobře. Lže pětkrát a šestkrát je něče, večo. Jo, je, teď jsem koukal. Jako v televizi, no. No, teď jsem koukal. A já jsem tady chtěl dát jako příklad, jak my to dokážeme si ne, udržet to přátelství. A mně se líbilo, jak jsi říkal tady na začátku. Že jo? Jak to všechno jde do háje a vůbec nic nejde podle tebe. Nic. A ty s tím každý den bojuješ a nakonec se s tím smíříš. Já to dokážu. A já tady přísahám a říkám, tyjo, ať to všechno dopadne teďko jak chce, já to budu akceptovat. Taky vy. Já taky. Já taky. Ondřej Hejma!